Sáry, slyšíme se, vidíme se v pohodě, pořád? Jo, za mě pořád dobrý, vidíme se, slyšíme se. Jo, pořád dobrý, tak jo, super. Já ještě teďka počkám posledních pár vteřinek, než se všichni připojí. Máme teďka 19:32, tak ještě třeba dáme, no dobře, tak minutek, dáme minutu dvě. Už koukám, že se připojujete, tak ještě pořád čekáme se Sárou. Máme 5 sledujících. Ahoj. Ano, ano. A bude jich jistě více. Sáry, jinak krásně tě vidím, krásně tě slyším, takže v pořádku. Mám radost. Ráda. Spojení Francie, Portugalsko funguje. Ano, z Francie taky. To máme dneska takový zahraniční rozhovor, v podstatě obě dvě. A ještě na nás určitě koukáš z Česka, nebo předpokládám, nebo možná všude po světě, ale tak to je Jo. úplně international. Věřím tomu. Tak jo, hele, já myslím, že můžeme začít. 19:33, jste tady s náma, tak začínáme. Já vás tady všechny moc vítám, přeju vám krásný večer. A dneska je tady se mnou moje kamarádka a zároveň lektorka jógy a cestovatelka Sára Kubecová, se kterou jsem se před několika lety potkala na Lomboku, když tam byla cestovat. Takže během cestování se prostě dělají takový krásný vztahy a prostě vydrží, jak je vidět. Takže jsme se dneska spolu domluvili, že spolu uděláme i rozhovor. Sáro, já tě tady moc vítám. Děkuji, že jsi přijala moje pozvání. Jak se máš? Ahoj Dančo, já taky moc děkuji za pozvání a mám radost, že nám tady ta technika teďka vlastně umožňuje se takhle pospojovat všude po světě. Samozřejmě to je fakt, jo, Monče nám píše. Jo, super, paráda, děkuji, Moni. Jsme rádi, že nás slyšíte, vidíte a tak. No, takže mám taky moc radost, že vlastně po setkání na Lomboku se teď setkáváme takhle online a máme možnost nějak tak předat a sdílet tady ty naše cestovní zážitky, pohledy a uvidíme, kam nás to společně povede. My máme se Sárou takovou podobnou cestu, řekla bych, protože obě dvě se snažíme, nebo obě dvě inspirujeme ostatní lidi proto, aby dělali věci ve svém životě tak trochu jinak, než to dělá většina lidí, než to dělá ta masa, že jo? A protože vidíme, že to má nějaký smysl, sami takhle žijeme už několik let a ty věci jinak děláme, prostě řídíme se převážně selským rozumem a tím, co chceme dělat, tím, co cítíme a prostě co nás činí šťastnýma, což je ve finále, řekla bych, jednoduchý návod na štěstí, ale zároveň i ten nejtěžší, protože nenechat se ovlivňovat společností a tím, co nám všichni ostatní okolo nás vtloukají do hlavy, to musíš a takhle to prostě je, takhle je to správně, tak je to ve finále jedna z nejtěžších věcí na světě. Ale dá se na tom pracovat a dá se to změnit krok po kroku. Takže, Sáry, ty seš lektorka jógy a zároveň cestuješ, řekla bych, taky tak nějak po celém světě. A mě by zajímalo, a určitě i naše diváky, jak jsi se k té józe kdysi dostala a co tě k józe inspirovalo, co tě prostě k tomu přivedlo, že jsi se proto rozhodla a že ti to tak baví. Jo, super, děkuji za otázku. Jo, já bych to ještě jenom na začátek upřesnila. Já krom jogy, tak dělám jakože terapeutické lekce, nebo vedu vlastně, říkám tomu yoga s přesahem, protože ten vlastně jogový pohled, který my máme v Evropě, tak je hodně osekaný o spoustu jako věcí, který vlastně ta yoga samotná nabízí. Máme, spoustu lidí má prostě představu, že yoga je to, že jdu někam, zacvičím si tam a pak jdu domů a mám jak kdyby splněno tu svoji jogovou praxi, už mám jako teda splněno. A tak postupně, když člověk do toho začne nějak zaplouvat jako víc, tak vlastně zjistí, že yoga je něco mnohem jako většího, hlubšího a že vlastně ten přesah, který do toho našeho života může dávat, takže je kromě toho fyzického těla, na kterým nějakým způsobem pracujeme, takže může být jako mnohem větší a že fakt má neskutečný přesah na náš život, na to, jak se můžeme cítit, na to, jak se nám věci můžou v životě skládat, na to, jak se
ten život celkově může skládat a jak my se v něm hlavně můžeme cítit. Že to fakt není takové to jako, tak mě ten život tak nějak jako pinká od jednoho rohu k druhému a já vlastně sama jako nevím, co mám dělat, ale že vlastně jsme sami jako ti tvůrci té vlastní reality. Přesně to, o čem jsem mluvila na začátku, že fakt máme ty věci jako ve vlastních rukách. No a já jsem se k józe dostala díky mojí mámě, když jsem byla malička, takže úplně takovou jako cestou kdysi. A ze začátku mě právě vůbec nebavila, protože to pro mě bylo jenom to fyzické cvičení, takový to jako nutný zlo, takže pokud je tady někdo, kdo je u nějakého sportu a má k tomu tady takový jako náhled, že je to takové to, tak musím, protože je to zdravý, protože teda dělám tu jogu, protože se protáhnu a tak. Tak, bolí mě záda, tak to musím přesně, dělat. Bolí mě záda, přesně. A jak kdyby ty důvody jsou různý, proč k tomu ty lidi přicházejí a začínají to jako dělat. A ta moje cesta zprvu taky byla takováhle, ale pak se vlastně hrozně moc proměňovala, protože já sama jsem si prošla různýma jako nemocema a měla jsem ve svém životě hodně stresu. A hodně jsem zjistila, že ta yoga je něco, co mě fakt vede, něco, co mi dává mnohem hlubší přesah a bylo to, vlastně pro mě to byla i cesta jako k uzdravení se a fakt k pochopení toho, jakým způsobem funguje moje tělo, jakým způsobem já jsem fakt tvůrce té mojí reality a toho, jak moc se o to tělo budu starat, jestli se o něj vůbec budu starat, jestli se budu starat o to, co se mi v tom životě děje, anebo jestli to nechám jenom tak jako plynout a dít a prostě budu v takovém tom mindsetu toho, no, tak prostě se ty věci jako dějou a já vlastně ani nevím, ale jako prostě to tak je na tom světě. No, takže ta moje cesta byla právě přes ty nemoci různé a tak fakt jako sama k sobě, vždycky říkám, k tomu fakt jako dovnitř, k nějakému tomu hlubšímu pochopení, proč se ty věci třeba v tvém životě dějou tak, jak se dějou a postupně jsem vlastně díky i té józe a tady tomu jako celistvýmu přesahu vlastně tak jsem došla k tomu uzdravení a u jogy jsem už potom zůstala a vlastně jsem se rozhodla, že tím, že ta moje cesta byla docela silná, byla fakt jako přes rakovinu a přes fakt takovou jako těžkou nemoc, tak to pro mě bylo jako fakt něco, co teď beru jako takový dar a takový jako poslání, že to mám předávat dál, ale právě ne úplně tím klasickým způsobem, jenom jako tak si zacvičíme, dáme si tu společnou praxi fyzickou, která sice je součást toho, ale není to právě to jediné, co z toho lidi můžou jako dostat. Má to určitě mnohem větší hloubku, přesah, který se snažím do těch tvých lekcí dávat, aby právě ti lidi taky našli tu cestu k sobě, cestu k tomu, co opravdu v tom životě chcou, cestu k tomu, co jsou jejich sny, přání, aby si to mohli začít plnit a fakt ten život vzali jako do svých rukou. V tom případě si myslím, že yoga s přesahem je naprosto trefný název. Jo, jo. Já děkuju Sáry za skvělý úvod a těch informací si myslím, že tam bylo řečeno opravdu hodně. A že jsi to řekla moc pěkně. Ty jsi studovala jogu, nebo prošla si nějakým joginským kurzem v České republice, anebo i v zahraničí? Jak ty jsi to potom dělala, co se týče jako nějaký certifikace, nebo tady těle z těch věcí, které jsou zatím? Jo, jo, jo. To je taky docela častý dotaz, jakože spoustu lidí si myslí, že yoga je něco, co se právě dá dělat tady bez nějakého toho vzdělání, že je to jenom to cvičení a určitě pokud následuje třeba někdo, kdo o tom přemýšlí, o tom, že by se vydal tady na tu, řeknu, lektorskou jogovou cestu, tak je to fakt jako cesta, kdy se budete celý život už učit. Není to takové to jako, že tak mám ten papír, mám ten kurz splněný a už je to jako hotovo. Je to fakt něco, co vás jenom tak jako naťukne, zase k tomu jít jako víc do hloubky. Ale přesně jak říká Dančo, já jsem si dělala kurz v Čechách, zašla jsem v Brně, potom co jsem tam léta cvičila a praktizovala tu jogu sama na sobě. No, ale pak mi to právě nedalo a říkala jsem si, hele, tady ten náš evropský pohled, jakoby, jo, dobrý, dává mi to hodně, cítím se v tom dobře, mám tu svoji oblíbenou lektorku, ke které chodím a tak, ale vlastně jsem se chtěla dozvědět víc, což byl i pro mě důvod, proč jsem cestovala pak vlastně do Indie a učila jsem se přímo v Indii, kde jsem dělala další svůj jako takový veliký kurz, který mi hodně otevřel oči a hlavně i to cestování, což sama určitě víš, tak prostě strašně otvírá oči a Indie je ještě jako země, která totálně otvírá spoustu věcí a spoustu pohledů tím, že je to fakt jiná země než Evropa. Je to hodně jako, je tam velikánský rozdíl mezi tím, jak žijeme my tady a mezi tím, jak žijou lidi tam. Tak je to fakt kromě toho jako spirituálního přesahu a toho přesahu do té praxe, který pro mě byl jako velikánský, tak i takový ten jako lidský přesah tady pro mě byl obrovský právě v Indii.
Ale pak jsem za tím vzděláváním cestovala jako různě dál. Byla jsem právě na Bali, potom u tebe na Lomboku a pak jsem taky začínala jako učit různě po světě vlastně, protože jsem zjistila, že mě dost baví předávat i v angličtině a že vlastně no, že vlastně není jediná cesta to dělat jako jenom v Čechách a teď vlastně je další cesta, která se otevřela tak nějak po covidu, že vlastně i online se dá spoustu věcí předávat, takže teď je vlastně spoustu možností, jakým způsobem se k józe nebo jako celkově k nějaký práci na sobě dostat, což mi přijde super. Mně se i na tom onlineu líbí to, že tam má potom člověk daleko větší dosah, protože normálně, když něco někomu vysvětluješ nebo něco někoho učíš, tak je to většinou třeba, že máš jakože jednoho člověka na jednoho. A tím pádem ten dosah samozřejmě není tak velký. Zatímco teď my si tady povídáme, prostě budeme si myslím dneska docela dost do hloubky a kdyby si tady s náma povídalo pár lidí, tak to není takový, jako když nás dneska bude třeba několik desítek nebo možná i víc než desítek set lidí dneska sledovat. Takže si myslím, že tady tohle to v tomhle je super. Ještě, Sáry, se zeptám na tu Indii. Ty jsi byla kde přesně? Kde jsi to tam studovala? Jo, já jsem byla na jihu, v Goa, což se říká, že teda je taková už víc turistická oblast a jako chtěla bych se do Indie určitě vrátit, přemýšlím na Rishikeshi, což je sever a je to fakt taková meka jogínská. Ale pro mě tím, že jsem vlastně jela poprvé mimo Evropu a jela jsem tehdy sama jako holka, blondýnka, tak to pro mě byla taková jako uvozovky snažší, nebo nechci říkat snažší, ale prostě měla jsem tam i doporučení jako na školu, kterou jsem věděla, že je jako dobrá, že ji má někdo vyzkoušený. A prostě to pro mě byla taková jako uvozovky bezpečnější cesta k tomu, abych jako cestovala fakt v pořádku, no, abych prostě ten zážitek měla fakt takovej, pro který si jedu. Což je taky bod, který si myslím, že je určitě důležitý, fakt jako zjistit si o té zemi, kam vlastně jedete a zjistit si, jaký je tam třeba náboženství, jaký jsou tam pravidla a i třeba místa, který vlastně navštívit a kterým se naopak vyhnout, jako v rámci vlastní bezpečnosti nebo i vlastního, no, nějakého jako zdravýho rozumu a vlastně, aby se to cestování neobrátilo v něco, co třeba vlastně nechcem, aby nás jako samozřejmě, oni vždycky přichází ty věci, nečekané věci na těch cestách, ale vždycky říkám, že pokud to jde aspoň trochu jako minimalizovat takový to jako fakt hloupý riziko, takže je určitě dobrý, jako pokud cestuje člověk sám, tak se nad tímhle zamyslet, takže to byl problém, proč jsem měla vlastně na jich místo se. Jo, jo. V podstatě, že jo, předcházet nějakým případným problémům, který, když je člověk hezky podchytí, tak je nemusí potom řešit. Přesně, přesně. V čem přesně ti yoga pomohla, Sáry? Dokázala by si vyjmenovat nějaké oblasti, co opravdu ta yoga u tebe vyřešila? Jo, tak určitě to byl ten vztah sama k sobě. To byl jeden veliký pilíř pro mě, který se vyřešil, protože předtím, a mám to teď často, je zajímavý, jakože to, jakou tu životní cestu my jdeme, takže pak i ti lidi, co se k nám jako obrací nebo chodí, tak mají hodně podobný příběhy a třeba jsou v nějakém bodě, ve kterém my jsme byli předtím a tak mám teď docela často tady tu práci s ženama, který třeba právě chcou, ať už jako nějak posílit sebevědomí nebo získat nějakou sebelásku k sobě, sebeúctu a všechny tady ty jako témata s tímhletím spojený, který pro mě byly taky, když jsem procházela tou svojí jogovou cestou, tak velice, velice stěžejní. Další, co mě to naučilo, bylo hodně vlastně sklidnit mysl a fakt začít pracovat místo takového toho otáčení se ven a řešení furt těch věcí jako na venek, takové to jako, tak se mi něco děje, tak rychle prostě, komu zavolám, jak to vyřeším, bubu, takové to jako zrychlené, co máme v dnešní době hodně tendenci dělat, takové to jako, ježišmarja, tak se rychle někoho jako zeptám a tak mě to naopak hodně učí, neustále učí a se mnohem víc jako začínat ptát sebe, takové to jako, a co je to, co ty opravdu chceš, to je to, co je to, co ty bys teď vlastně chtěla dělat, místo toho, abych pořád vlastně naslouchala tomu okolí. A to je taky prostě věc, která třeba k tomu plnění snu je strašně důležitá, si myslím, protože k tomu, aby se nějaký ten náš sen mohl jako realizovat a mohl vůbec jako vzniknout, stvořit se vlastně, tak je hrozně moc potřeba mít fakt tu svoji vlastní vizi, tu vizi, kterou jako ten člověk má
v sobě, kterou má ukotvenou někde v sobě a hodně si s ní jako sám vlastně pracuje, neustále nad ní třeba jako nejenom přemýšlí, ale i si jako vizualizuje, nakreslí si, prostě jsou různé cesty, kterými se ta vize dá vlastně zhmotnit. A no, a to mi přijde jako super vlastně zjistit si tady to, co je to uvnitř, to, co chci opravdu já, místo takového toho. A co si myslíš, že je jako nejlepší? Tak já zavolám další 130. kamarádce a zeptám se jí na její názor, ale fakt prostě obracet tu pozornost dovnitř, což je jeden jako z velikých. Já ještě tady jenom to doplním. Já mám kamarádku terapeutku taky a ta žije teda na Bali. Je to Češka, která se živí terapiema, konstelacema a tady těma s těma věcma přímo na Bali. A ta vždycky říká, že hodně rozlišuje, když jí klienti říkají, že já něco chci a já něco cítím. Jo? Já prostě cítím, že chci dělat tady to, nebo já chci dělat tady to. Nebo já si myslím, že, anebo já cítím, že, jo, například, já si myslím, že tenhle ten partner je pro mě super, jo, anebo já cítím, že tenhle ten partner je pro mě super. Takže ona vždycky hodně rozlišuje vlastně, jaký i slova používáme, protože tohle to všecko je propojený, tak to jsem jenom tak na doplnění chtěla říct k tomu, co jsi chtěla ty, protože to s tím do určitý míry taky souvisí. Super, Sár, já se určitě. ještě vrátím k tomu učení jogy v zahraničí. Jak vznikla tady ta myšlenka? To vzniklo na základě toho, že to prostě chceš předávat lidem i v zahraničí? Nebo tam bylo ještě něco jako hlubšího nebo nějaký impuls? Jo, u mě impuls hodně byl to, že jsem začala surfovat, to, že jsem poprvé v životě zkusila surf a to pro mě byl takový jako důvod, proč vlastně začít jako cestovat a učit v zahraničí. A tohle byl pro mě takový jako prvotní impuls, který teď zpětně si říkám, tyjo, to bylo povrchní na jednu stranu a na druhou stranu jako, na druhou stranu si říkám, hele, OK, no, prostě člověk to tak fakt má někdy v nějaký části života, že něčemu úplně tak jako propadne a strašně ho to jako chytne a pak to vlastně jako následuje na různé části světa. Ale určitě ten impuls pro mě byl postupně jsem se dopracovala k tomu, že mě vlastně, no, jako, že mě hodně inspirujou ať už kultury jiných zemí, ale i právě tady ty jako přesahy, které jednotliví lidi do jogy dávají, což neznamená, že se to nedá získat jako v Čechách, že nemáme kvalitní lektory i v Česku, ale prostě vždycky, no, ten světový pohled je ještě úplně jako fakt trošičku jako jiný. Přijde mi, že přece jenom, když člověk nevytáhne paty z Čech, tak má ten pohled takový jako trošku tunelovitý, nebo tak, Tunelové. ano, přesně tak, přesně tak. A pak vždycky, když začneme vlastně jako cestovat a zjišťovat, wow, tak to, co v Čechách je naprosto norma, přesto jako nejede vlak, tudy ano, tudy naprosto ne, tak najednou o pár set prostě, nebo pár set tisíc kilometrů dál je prostě úplně normální a je to prostě něco, kde najednou se cítíte jako úplně, wow, tady jsem doma, tady jsem jako přijatý, tady se fakt můžu jako vyjádřit, tady to lidi mají úplně stejně, jak to mám prostě já a i v té józe vlastně je spoustu stylů, je spoustu jako přesahů, který do toho ty jednotliví lidi dávají a jsou určitě i na základě těch různých kulturních rozdílů nebo těch životních cest, takže potom pro mě bylo vlastně, nebo je pro mě neustále jako vlastně vždycky zajímavý i navštěvovat různý ty jiný hodiny, různý jiný lektory a fakt jako z každého si vlastně vzít jako kousíček nějaké takové jeho esence nebo jako zkoumat tady ty esence těch různých lidí, co to učí nebo co praktizujou. A to mi přijde super, jako nestratit ten pohled jako toho učení, no, jako nejít fakt do takového toho, tak já už jsem ten lektor a teď to jako všechno už vím a prostě už se v tom vyznám v tom světě, ale jako vlastně s pokorou, s takovým tím jako wow, neustále se mám co od koho učit, nebo jako já učím, předávám, ale zároveň vlastně jsem neustále jako učedník nějaký na té cestě, nebo neustále jsem na té své cestě. Jo. To teda vnímám, že je takhle úplně v každém zaměstnání nebo prostě v každé práci, kterou my děláme, tak pokud ji chceme dělat opravdu dobře, tak je potřeba, že jo, pořád na sobě pracovat a pořád, aby tam byl nějaký pokrok kupředu, protože jakmile začneme stagnovat na jednom místě a nebo si prostě řekneme, my si myslíme, že už jsme dost dobrý a že už prostě tam žádný posun není potřeba, tak to dost nejčastěji bývá tak, že tam ten posun opravdu potřeba je. A u práce, že jo, terapeuta třeba, tak tam to platí, řekla bych, ještě dvojnásob. Je to tak. Není Jo, ale to další, tady, ano.
Promiň, napadlo mě, jestli sleduje nás tady 6 lidí teď momentálně, tak asi jenom jsem Ano. chtěla říct, kdyby někdo měl nějakou otázku nebo něco, co by ho zajímalo, tak ať se klidně asi Jo, určitě, doptaj. určitě. Já teda prostor pro dotazy jsem chtěla dát potom ještě úplně ke konci, až si dopovídáme. Tak diváci, kteří by chtěli, tak nám můžou pokládat různé otázky přímo tady do chatu, protože my to tady uvidíme to tady obě dvě, ale je super, že to říkáš i takhle v průběhu, protože kdyby náhodou se vám už rojily teď v hlavě nějaký dotazy, nebo prostě jste řešili třeba vy nějaký problémy, nebo naopak byste chtěli něco vyzdvihnout, co se vám třeba povedlo, tak můžete to sem do toho našeho live chatu určitě napsat a my si to přečteme a přímo tady live vám to se Sárou obě dvě odpovíme. Nebo jedna z nás, to bude záležet. Tak, to byla taková vsuvka. A Sáry, ještě bych se tě chtěla zeptat, jak to vnímáš? Je to pro tebe náročný nebo nenáročný být takhle jednou nohou v zahraničí a jednou nohou v České republice? Protože ty dost často takhle někde poletuješ a něco tvoříš nebo něco děláš, ale zároveň pořád tu kotvu v Čechách máš. Takže jak ty to vnímáš? Po nějaký jako fyzický, psychický, případně i finanční stránce, protože to si myslím, že by naše diváky mohlo taky zajímat. Jo, určitě. Jo, tak ohledně tohle je ta cesta taky jako určitě různýma směrama, kterýma se člověk, kdyby nad něčím takovýmhle přemýšlel, tak kterýma se může vydat. V momentě, kdy člověk přemýšlí, že by to fakt měl jenom jako koníček, třeba něco takového, tak je strašně moc možností jako různě dobrovolničit, fungovat fakt někde jako vlastně za stravu, za jídlo. A třeba já jsem taky takhle začínala, že třeba moje Sri Lanka probíhala přesně takhle, že jsem si našla místo, na kterém jsem chtěla učit a oni mi za to nabídli vlastně možnost jako bydlení a stravování, ale nedostávala jsem jako plat. Takže vlastně ty cesty k tomu jsou jako nejrůznější a pak je zase dobrý si jako najít v tom to svoje, jestli vlastně to mám jako něco, co mě živí, anebo jestli to mám jako něco, co dělám prostě rád a je mi jedno, že za to třeba nic nebudu dostávat nebo tak. A pro mě teďka momentálně hodně mi pomohl vlastně ten online k tomu propojení práce v Čechách a práce na cestách. Takže děkuji za to, že tady ta možnost vlastně je a funguje. A nejenom z toho důvodu, že mě to jako drží pořád v kontaktu s Českem, ale i z toho důvodu, že vlastně takhle na cestách jsem potkávala spoustu lidí, co říkali, ty, mě by to, co děláš, vlastně moc zajímalo, ale tím pádem, že ty odjedeš, tak už se pravděpodobně nikdy neuvidíme, nebo se uvidíme zase, až se sem někdy vrátíš a tak. Takže pro mě teď možnost fungovat vlastně tak nějak jako neustále být v kontaktu s těma lidma, nebo jako být vlastně v možnosti toho kontaktu s někým takhle přes ten online, mi přijde super. Ale jinak to mám tak, že vlastně, jak jsi řekla, no, base mám v Čechách, takže vždycky mám jako vypsané měsíce a termíny, jsem jako se studii, pro které učím, tak domluvená, že tam budu mít kurzy, lekce a podobně v momentě, kdy se vrátím, kdy máme jako třeba nějaký termín a pak To já je většinou, úplně ideální. no a jinak právě většinou potom v zahraničí buď jsem domluvená dopředu, že jedu třeba na nějakou část sezóny učit někam. A no, to je asi teď můj takový nejčastější model. Dřív to bylo, že jsem jela jako klidně random a zkoušela jsem se jako ptát na místě různě až na práci, což je možnost, ale je to možnost pro takový ty vytrvalejší lidi, řekněme, a fakt pro lidi, co nebojí jako odmítnutí a fakt jsou schopni jako ideálně mít jako nějaký saving money, prostě mít nějaký minimální jako budget, s kterým funguješ do té doby, dokud by to třeba jako někde neklaplo nebo tak, no, jako určitě je dobrý vždycky to vzít jako tak globálně, protože mi přijde, že oni i ty média, Facebook a všechno, Instagram nám to vždycky jako předávají jako strašný sen, tady to žití napůl někde a cestování napůl někde a tak a mnohdy je ta představa reálná, nebo jako ta představa a potom ta realita se můžou hodně lišit od toho, co my si jako myslíme, jak moc snadný to třeba bude a je dobrý jako vždycky mít nějaký jako minimálně třeba jako základ peněz, s kterýma pracuju, anebo fakt mít jako nějaký uvozovky plán B, kdyby něco takového jako nevyšlo. Ale určitě jako jít naplno do toho, pokud někdo cítí, že tohle je jeho cesta, je to jeho volání, tak jít naplno do toho, jestli že má to tak dělat. Jo, to s tebou naprosto souhlasím. Která ze zemí byla zatím úplně ta nejlepší? Kde ty jsi byla, která tě prostě upoutala a chytila za srdce, takzvaně.
Jo, to je pro mě hrozně těžké říct, jakože mám fakt pocit, že každá ta země dá člověku něco, že vždycky je někde nějaká jako esence nebo nějaký zážitek, něco, co nám ta cesta nebo ta země, ta zkušenost má jako přinést. A já třeba mám teda hrozně ráda Portugalsko, to je fakt země, kam se vracím častokrát, častokrát, ale říct jako jedinou zemi, která třeba pro mě byla jako úplně wow, tak to asi říct nedokážu, protože fakt každá ta země, ať už prostě to Bali, Sri Lanka, Mexiko, všude to bylo jako, byl tam nějaký příběh, nějaká cesta, nějaká ať už jogová nebo životní zkušenost pro mě, takže je jako těžký říct, třeba jenom doporučuju tuhletu, tam to zaručeně bude super, protože vlastně nemusí být pro někoho, kdo by tam jel a fakt věřím tomu, že každý tu cestu má trošku jinou, no. Jo. Mně spíš jako šlo o to, kde ty jsi se cítila prostě nejvíc doma, kde jsi se cítila takzvaně jako ve vlastních botách, protože já tady tohle to mám v Indonésii a vím, že to tam takhle mám fakt od prvního momentu, kdy jsem tam tenkrát byla. Je dost možný, že je to spojený teda i s dobrovolnickou prací, protože já jsem tam kdysi začínala jako dobrovolnice, takže díky tomu prostě vy tu zemi poznáte úplně, ale úplně jinak, než když tam jedete jenom jako cestovatel, jo, a i když máte, že jo, ten batůžek na těch zádech a prostě cestujete z místa na místo, poznáváte strašně moc lidí, snažíte se opravdu žít tak jako ti lokálové, jo, přijít jako s nima do hodně úzkého kontaktu, tak stejně to dobrovolničení vám dává ještě úplně jiný rozměr, protože ty lidi, ti lokálové, vás berou úplně jinak z jednoho jediného důvodu. A zkuste si tipnout proč. Ten důvod je ten, že vy tam jedete jim pomoct. Prostě vy tam jedete s tím záměrem, že nejedete z té země vytěžit maximum, nebo tam nejedete investovat, nebo tam nejedete nechat všechny vaše peníze a pořádně si to tam užít, ale vy tam prostě jedete s tím nejčistším možným záměrem a to je ten, že jim jedete pomoct a navíc ještě zadarmo. Což prostě je něco, co oni samozřejmě hrozně rádi vítají, ale kolikrát to ani zadarmo nechtějí, jo? Že vám za to prostě něco i dají, dají vám za to ubytování, dají vám za to jídlo, pozvou vás prostě já nevím kam. Takže ono ve finále to úplně zadarmo taky není, ale vy tam nejdete s tím záměrem, já si tam jedu vydělat, nebo já si tam jedu z toho prostě něco vytěžit. Vy tam fakt jedete s tím, já vám jedu pomoct a uvidíme, jak to dopadne. A tady tohle to samozřejmě to je prostě řekněme nějaká jako synergie a v ten daný okamžik oni se na vás nacejtějí a oni to prostě vnímají úplně jinak. A díky tomu se otevírají, díky tomu se k vám chovají jinak, než kdybyste byla nebo byli obyčejný turista nebo cestovatel nebo cokoliv jiného. A díky tomu potom vznikají přátelství, vztahy, vazby, které jsou opravdu jiného rázu, než když tam jedete prostě jenom tak cestovat nebo na dovolenou. To už vůbec jako nemluvím o tom, když někdo jede na dovolenou na týden a pak vždycky říká, jak tu zemi jako poznal a jak to tam bylo super a jak už teďka všecko zná, všemu rozumí. Za týden, bohužel, z čistě racionálního pohledu, nedá se poznat rozhodně všechno. Takže je vždycky potřeba tam nějakou dobu žít a ideálně těm lidem prostě dát nějakou přidanou hodnotu v tom smyslu, že jim pomáháte. Takže to jsem jenom tak doplnila o něco, co si myslím, že je tady u tohodle strašně moc důležitý, s jakým záměrem vy právě cestujete nebo tu práci děláte. A dobrovolničení obecně otevírá opravdu obzory. Takže takhle je otevřelo i u mě v Indonésii a díky tomu Indonésie je pro mě druhým domovem, takhle já to vnímám. A i když strašně ráda cestuju, vždycky jsem taková poletucha, takže já prostě miluju celý svět. Není to tak, že bych byla zaměřená jenom na Indonésii a všechno ostatní je špatný, to vůbec ne. Ale prostě ta Indonésie se mě získala na strašně moc hluboký úrovni a proto vlastně tam máme i ten bambusový dům a to všechno okolo, což jako asi víte, znáte. Takže toliko k Indonésii. Sari, v kolika zemích ty jsi byla? Když teď pominu nějaký evropský země, které jsou relativně hodně blízko naší České republice, tak když se podívám někam dál, v jakých zemích jsi byla, který jsi navštívila a kde jsi třeba všude pracovala? Jo, já ještě úplně, to je strašně krásné, jak jsi mluvila o tom dobrovolničení, protože pro mě to dobrovolničení taky poprvé v životě bylo v Portugalsku, nebo bylo právě v Portugalsku a možná je to právě ten důvod, proč se sem tak strašně ráda vracím a Tak teď mě proč. úplně zamrazilo, jak jsi to řekla. Jako hodně podobný příběh a je fakt pravda, že je to úplně jako jiný zážitek, prostě jiný kontakt s těma lidma a já jsem se pak vždycky snažila i v těch dalších zemích jako fakt získat co nejbližší kontakt s těma místníma lidma, protože je to fakt
To, pro co bychom si tam asi, nebo podle mě to je fakt něco hodně důležitého, pro co bychom si do té země měli jako dojet, pokud ji chceme fakt poznat jako do hloubky, nebo fakt jako skutečnou pravou nějakou tvář. No a jinak k tomu mýmu cestování, tak já jsem mimo Evropu byla tyjo, asi Milanka. ve čtyřech zemích, takže jo, čtyři země si myslím, že to bylo Srí Lanka, Indie, Bali, Lombok za tebou a Mexiko. A ty jsi v Mexiku taky pracovala, nebo tam jsi jenom cestovala? A v Mexiku už jsem pracovala online, což teda by taky bylo na dlouhý povídání, protože pokud se někdo chystá pracovat online v Mexiku, tak je to teda docela výzva. Kvůli internetovému spojení nebo kvůli čemu? Hodně kvůli spojení a fakt to tam jako funguje, takže na některých místech je tam internet podle toho, jak zafouká, no. A přestože můžete mít mobilní data, tak i mobilní data tam fungují podle toho, jak zafouká, takže je to, nebo pokud zrovna nevybuchne někde sopka, nebo nepřijde velká vlna, nebo zrovna jenom není party a všude nespadl internet, takže je to fakt jako výzva. A tam jsem, já jsem tam učila chviličku na jednom hostelu, takže jako jo, měla jsem možnost Takže v jako podstatě tam máš i nějakou pracovní zkušenost, není to tak jenom, že by si to procestovala. A ty jsi teďka, Sáry, v Portugalsku a řekni nám něco o Portugalsku. Jaký to tam je? Co se ti na Portugalsku vlastně líbí? No, já přesně tím, že tady mám ten dobrovolnický zážitek z kdysi, tak je to pro mě fakt taková země jako srdcová. Mám strašně ráda jazyk, mám ráda portugalštinu, mám ráda Umíš lidi. portugalsky? Učíš A se? hele, učím se, je to furt jako v progresu. Myslím si, že španělštinu mám furt na mnohem lepší úrovni než portugalštinu, ale je to pro mě takový jako oříšek na naučení. Je tady krásný oceán, jsou tady fakt krásné místa, které připomínají hodně Nový Zéland, hodně tady ty jako fakt, no, nebo Irsko, prostě fakt taková ta jako zelená krajina, která má útesy a tak, tak tohle je všechno krásné. A no, celkově to země, jako pro mě je to vždycky země, která mě překvapí, přestože se sem vracím, tak je tu vždycky něco, jakoby, ať už milýho nebo nemilýho, něco, co to jako přinese, což je pro mě taková jako ta esence, proč, proč zase jdu zpátky a poznávat to tady ještě víc a poznávat. Jak by si charakterizovala Portugalce jako lidi? Čím jsou význační? Hodně záleží, jestli je to ta mladší generace nebo starší. Ta starší Aha, takže něco jako u nás v Čechách. je hodně jako grounded, mě teď napadá jenom to slovo, jako fakt uzemněná, taková jako, fakt to jsou takový ti dědulové s pupíkem, s kafíčkem a prostě, jak kdyby, že jako Portugalsko, celkově jako země, je fakt země, která jak kdyby nikdy nešla takovou tou cestou jako toho masivního růstu rychlýho, jak třeba Španěle. Španělsko oproti tomu je fakt taková ta země jako wow, ekonomika nahoru, ekonomika dolů a tak. A Portugalsko je taková země, která je hodně stabilní v některých věcech, hodně fakt taková jako zemitá, pomalá. Ta energie je taková jako, přestože je tady oceán, tak je to fakt takové jako, to plynutí je takové jako, že všechno tady má svůj čas. A to je pro mě něco, co se asi hodně potřebuji jako opakovat a učit, protože že jo, náš evropský pohled je fakt takový jako zrychlený, nebo prostě třeba i fakt fungujeme trošku jako v jiném principu. A tady to jako uzemňování se fakt tady jako spoustu, je tady spoustu ještě fakt takových těch tradičních farem, je to země plná komunit, je tady strašně moc lidí, co žijou jako komunitně, strašně moc lidí, co fakt se vracejí k tomu původnímu žití, takže pěstování různých věcí, fakt nějaký jako základy. Teď si se nám Sáry sekla trošičku. No, Sáry, teď se nám nějak trochu sekáš. Nevím, jestli já se sekám tobě, nebo ty jsi se jenom sekala mě. Tak vypadá to, že je tam nějaký problém se spojením. Jo. Jo. Což je super.
Což je super tady tohle to vědět, že je to takový, řekněme, východ na západě. To já vždycky mám ráda, když najdu někde východ na západě, nebo když najdu západ na východě, když se prostě tady tyhle ty dva světy propojujou. Takzvaně. Sáry, budeme pomalinku už končit. Já jsem i viděla, že se nám to teďka sekalo, což snad tolik nevadí, protože už jsme teď téměř u konce. Já mám pro tebe úplně už poslední otázku, protože jsi dneska fakt hodně mluvila. Já ti moc děkuju za tvůj výkon. A jaký by si měla vzkaz pro naše diváky? No, vzhledem k tomu, že Takovou obě dvě, myslí. vzhledem k tomu, že obě dvě pracujeme s tou tématikou, ty máš vlastně bambusový sen a já mám jako, no, prostě na vlně snu, podobný snový téma, tak bych asi divákům našim vzkázala, ať se fakt nebojí si to vysnít, to, co by chtěli v životě dělat, ať se nebojí toho, když, jak se o tom mluvila na začátku, když okolí třeba není úplně nastavený tak, aby to jako v ten daný moment přijímalo a tak aby všichni, kteří nás teď sledují a fakt mají nějaký svůj sen, svoji vizi, svoji nějakou jako touhu nebo něco takového zevnitř, co cítí, že by skutečně měli dělat, že je to jejich, že je to, co je naplňuje, to, co je dělá jako každý den šťastným a tak ať si zatím prostě jdou, ať se zkusí jako klidně napojit na někoho, kdo už tu cestu třeba ušel nebo s tímhle tím tématem jako pracuje a ať se toho prostě nevzdává, protože si myslím, že to je jako jeden z největších darů, co tady máme fakt jako no, jako naplnit nějaký ten svůj potenciál, naplnit tu naši cestu, naplnit tu naši vizi, kterou máme a že no, že by lidi prostě neměli tady z toho směru jako odcházet třeba jenom z důvodu toho, že je to něco, co není třeba konvenční nebo je to nějaký jako netradiční, že by fakt lidi si měli plnit ty svoje přání, sny a poslouchat to, co fakt jde od srdce, nejenom z hlavy. Takže tak. Já strašně moc děkuju, že jsi zrovna řekla takovouhle message, protože já si myslím, že ona má obrovskou hodnotu a bohužel i v současné době, když máme, že jo, ty osobní rozvoje a nejrůznější knížky a máme koučovací hodiny a já nevím prostě co všecko, tak bohužel valná většina lidí pořád jsou hlavoví a hrozně moc žijou tím, co jim bylo tak nějak vštěpený tou společností nebo prostě těma lidma z okolí. Ale už bohužel nedávají ten důraz na to, co chtějí oni sami ze srdce, že jo, jak se říká. Prostě, že máte nějaký vnitřní pocit, to, co chcete dělat, co prostě vnímáte, že byste v tom mohli být dobrý nebo co by vás naplňovalo. A to vnímám tak, že je opravdu důležitý, aby jsme všichni z nás dělali. Protože jakmile budete dělat něco jenom pro peníze, nebo jenom proto, že vám to řekl tatínek s maminkou, nebo jenom proto, že vás do toho tlačí přítel a podobné věci, tak se obávám, že nebudete šťastný. Takže v momentě, kdy budete dělat ty věci opravdu ze srdce a opravdu proto, že vy sami chcete a jste o tom přesvědčeni, tak to je úplně ta nejlepší cesta pro to, aby jsme byli spokojení úplně všichni a bylo nám tady líp. Takže já ti opravdu moc, moc, moc děkuji, Sáry, za dnešní rozhovor. Dokonce koukám, že jsme i přešvihli trošku čas. Já jsem si říkala, že to zvládneme do 30 minut cca. A ve finále mluvíme už více, což ale vůbec nevadí. Diváci, kteří to dneska nestihli, protože tady s náma nemohli být live, tak uděláme pro vás i záznam, který bude na našich facebookových skupinách, jak v mojí skupině Bambusový sen, tak i v Sářině skupině Na vlně snů. Takže si to budete i zpětně moc přehrát. A ještě jenom poslední věc k těm dotazům. Máte někdo nějaký dotaz na cokoliv, co jsme tady dneska probírali, nebo něco, co by s tím souviselo, nebo prostě případně jenom chcete napsat nějaký komentář, tak můžete. Ještě tady chviličku posedíme, počkáme, kdybyste se náhodou chtěli trošku rozepsat. A koukám, že asi žádný komentáře teďka na závěr nebudou. Ještě čekáme, čekáme. Tak jo, asi žádný dotazy nejsou. My vám obě dvě moc děkujeme za to, že jste tady s náma dneska byli.
A mějte se krásně, přejeme vám krásný večer. Sáry, měj se taky moc hezky, já posílám pozdrav z Francie do Portugalska. Taky moc Já děkuji jsem. za sdílení. Děkuji. Jo. Já taky moc děkuji.